Před časem se objevila na našich ulicích a silnicích novinka tuzemského původu. Je to sportovní kupé Škoda R110 pro náročné jezdce. Má slušivou, i když nijak šokující siluetu. AZNP Kvasiny je vyrábějí nikoli jako svůj jediný program. Přitom je o kupé velký zájem v zahraničí. A tak není divu, že na domácím trhu se R110 objevuje jako šafrán. Pro naše náročné automobilové fanoušky je ovšem rychlý sportovní vůz jen polovinou jejich.